akcie jsou ty jediné, které dokážou porazit v čase inflaci. Máte dvě možnosti. Buď přijmete riziko inflace a to máte 100% jistotu, že ta inflace vám ty peníze znehodnotí, nebo přejmete riziko kapitálového trhu, že teda ty peníze budou v čase kolísat, ale máte větší pravděpodobnost, že ty peníze se zhodnotí, než když je necháte na tom spořícím účtu. A vy jenom musíte splnit ten horizont a nespekulovat vlastně s tím portfoliem tak, že vybíráte a čekáte na nejlepší příležitost. Někdy se říká, zaplaťte nejdříve sami sobě, protože velmi často nefunguje takový to, já odložím, až mi něco zbyde, protože těch lákadel v dnešním světě je tolik, že na 95% tady můžeme říct, že nikomu nic nezbyde, když nemá opravdu nějakou tu sebedisciplínu a utrácí. Vítám vás u dalšího podcastu Bohatá žena. Dnes se budeme bavit o tématu, které je blízké našemu srdci, a sice jak si vybudovat efektivní milionové portfolio. A dneska jsem si pozvala do podcastu Martiu Burešovou. Ahoj Marti. Ahoj Báro. Martia je jednak moje kolegyně, členka mého týmu a jednak v podstatě i má svůj vlastní projekt, kdy jednak pomáhá klientkám právě budovat milionové portfolio a jednak také pomáhá i rodičům správně uchopit finanční gramotnost dětí a celkově té rodiny jako takové. Marti, na to dnešní téma já jsem se moc těšila, protože tím, jak máme okolo sebe strašně moc informací dneska, je všude možně různé jako možné nákupy investic online, různé robo-advisory, fakt je těch informací strašně moc. A mám takový pocit, že ženy se v těch tématech už dneska dost ztrácejí. Že nevědí vlastně, kde si ty informace hledat, jak si správně to portfolio poskládat, co je důležité, že opravdu není důležité se hnát za jednou jako spekulativní investici, ale spíš mi to portfolio takové stabilní. Tak jestli ty můžeš trošku jak kdyby říct, proč ty děláš to, co děláš dneska, čím přesně se zabýváš a co jsou takové jakoby nejčastější témata, se kterými za tebou ženy chodí. Tak ještě jednou vás všechny vítám. Ahoj Baru, děkuji moc za tuto příležitost zase třeba říct něco o financích z mého pohledu a z pohledu žen, se kterými já se setkávám, protože každá máme trošičku jinou cílovou skupinu. A proč já toto dělám? Tady se vlastně line velmi můj osobní příběh, kdy já už jsem ho několikrát sdílela. Já jsem se vlastně finančním poradcem stala proto, že jsem viděla, jak moc je důležité mít nějaké peníze a mít nějaké portfolio. Ten okamžik, kdy já jsem se rozhodla, bylo jedno, jak to portfolio bylo postavené, ale bylo to portfolio mých rodičů, kdy táta měl nějakou vizi v tom, že teda musí vybudovat ten majetek, protože velmi rádi rodiče cestovali. Velmi rádi cestovali a chtěli si na důchod mít našetřený peníze, aby si mohli splnit ještě vlastně znovu i v důchodu tento sen. Můj tatínek bohužel onemocněl a onemocněl tak, že cestovat nemohl, naopak potřeboval 24hodinovou péči a nám ty naspořené nebo nainvestované peníze dali tu možnost té volby, že my jsme ho mohli mít doma, platili jsme ošetřovatelky a držela jsem ho vlastně za ruku, když odešel na druhý břeh. A to by bez těch peněz, které v podstatě rodiče měli, nebylo možné. A to je ta velká motivace, protože ty peníze jim dali možnost volby. Nám jako rodině dali možnost volby. A to je ta moje velká motivace, ty ženy, rodiny k tomu vést, budovat majetek. My máme nějaké cíle, stanovujeme si cíle. Nikdy nevíme, jak nakonec ty peníze využijeme, protože ty peníze vždycky nějaké využití najdou. Ale tam je důležitost ta svoboda té volby a nenechat se vláčet systémem nebo rozhodnutíma, který musíme udělat, protože ty peníze nemáme. A to se mi i jakoby ve spolupráci s těma ženama, rodinama daří.
protože já se snažím o takovej ten přístup, který se mi opravdu osvědčil, a to je poslouchat ty lidský příběhy, poslouchat ty jejich příběhy těch jednotlivých rodin, protože my tady spolu stanovujeme finanční plán, ale každý ten finanční plán má svoji duši, každý ten finanční plán je jedinečný, protože za ním stojí nějaký lidský příběh a pro mě je vlastně důležité v ten okamžik vybudovat si s těma lidma tu důvěru a vést je k vědomým rozhodnutím, protože to je totiž na celých těch financích nejdůležitější. Dělat vědomá rozhodnutí s nějakým pochopením, s nějakým porozuměním. A ne tady právě, jak si říkala, jsme přehlcený informacema a tady sbírat jednu informaci a tady sbírat druhou informaci a nějak to poskládat. Děkuju. Co je pro tebe, co podle tebe znamená vlastně mít a držet milionové portfolio? Je to spíš takový symbol, nebo je to reálný cíl pro každou ženu a rodinu? Je to oboje. Je to i symbol, ale je to i reálný cíl. Symbol je v podstatě to, jak jsem řekla už na začátku v rámci toho našeho představení, symbol možnosti volby. Symbol toho, že já se mohu nějakým způsobem rozhodnout a mám ve svých rukách ten život, mám ve svých rukách to, jak můžu s majetkem nakládat se svým životem. A reálný cíl to je, protože když začnu včas, to je právě to nejdůležitější, začít včas systematicky, tak není problém si první milion vybudovat třeba během 5 let, když dělám ty správné kroky a neodkládám to a dělám ty kroky, které k tomu prvnímu milionu vedou. A já mám ještě jako zkušenost velkou v tom, že jakmile klienti dosáhnou prvního milionu, tak ještě jako já je vedu k nějaký změně mindsetu, jak mají vlastně svýma penězma hospodařit. Ale když dosáhnou toho prvního milionu, tak kolikrát je to takový, jako když se jim to ještě víc samo sepne. Jako když ještě je tam nějaký jako další akcelerátor toho, že začnou mnohem víc se zajímat o ten majetek a mnohem víc i sami od sebe se chtějí do toho světa financí ponořit, protože najednou vidí, že to vlastně nebylo tak složitý. To je dobrá myšlenka tohle. A když chce někdo začít stavět portfolio od nuly, co je podle tebe jako úplně důležitý první krok, bez čeho nemá smysl to vůbec začít dělat nebo pokračovat? Tak úplně první důležitý je, ale vlastně nepopulární krok, je udělat si přehled ve svých příjmech a nákladech, protože bez toho se nehneme. Nehneme se bez toho, když nevíme, jako většinou víme, kolik nám přichází, ale už nemáme úplně takový přehled o tom, kolik nám peněz odchází. A vím, že když takhle s klientkama potom sdílím informace, nebo se bavíme, tak vím, jako, že se jim do toho nechtělo. Ono se nám do toho kolikrát nechce, protože my se nechceme podívat přímo do očí tomu, že utrácíme ty peníze, že vlastně s nima nenakládáme tak, jak bychom mohli. A velmi často jsou ženy i překvapeny, kolik utratí, že mají nějakou představu, že utratí nějakou hodnotu peněz za nákupy a najednou, když si to fakt sečtou a vidí bílý na černým, tak zjistí, že ta hodnota těch peněz utracených je úplně mnohem vyšší, než si představili. Najdou i třeba zbytečné náklady, takže určitě první krok je udělat si přehled ve svých příjmech a nákladech. Investovat, budovat milionové portfolio bych nezačala bez vytvořené dostatečné finanční rezervy, protože každý produkt, který my můžeme uzavřít, se chová jinak. Když budu mít všechno jenom na spořícím účtu, tak mi peníze v podstatě znehodnotí inflace. Když budu mít všechno jenom v akcích, ve zlatu nebo v nemovitostech, tak zase nemám ty peníze na ty situace, které se nám můžou stát od rozbité pračky, ztráty zaměstnání. Takže určitě prvním krokem je potom vybudovat si dostatečnou finanční rezervu a potom, když už mám vybudovanou dostatečnou finanční rezervu, zajištěné příjmy, nejčastěji životní pojistkou, pokud nemám jiný majetek, tak se můžu vrhnout do budování milionového portfolia.
Já hodně vnímám, že je důležité jako převrátit si vůbec takový ten mindset z pozice spotřebitelky ano. na pozici investorky, protože v podstatě je tady takový stereotyp, že žena by se měla vlastně ten život jak kdyby užívat tím, že utrácí, že si nakupuje drahé kabelky, že si nakupuje drahé boty, že musí chodit jako na manikuru, pedikuru, vlasy, že to jsou vlastně všechno takové nutné výdaje, které ta žena jak kdyby musí mít. Jako jak tady z toho jako závodu nebo toho cyklu spotřebitele ven, jak se z toho vymotat? Určitě, to je taky zajímavý postřeh, protože to mi připomnělo jednu věc. Zrovna včera jsem měla konzultaci s jednou klientkou, která mě slyšela někde. Jsem měla nějaký webinář, kde jsem v podstatě taky mluvila o milionovém portfoliu a ona mi včera sdílela, že z celého toho webináře pro ní byla nejdůležitější jedna myšlenka. A to, že nejdřív musí odložit peníze sama pro sebe na svoji finanční budoucnost. Aha. Někdy se říká, zaplaťte nejdříve sami sobě a pak teprve vlastně pracovat s těmi penězi, které má k dispozici, které jí zbydou. Protože velmi často nefunguje takový to, já odložím, až mi něco zbyde. Protože těch lákadel v dnešním světě je tolik, že na 95% tady můžeme říct, že nikomu nic nezbyde, když nemá opravdu nějakou tu sebedisciplínu a utrácí. To znamená změnit ten pohled, jako přemýšlet nad tím, že v podstatě taky tvořím tu svoji budoucnost, a jako první si zaplatit sama sobě, odkládat ty peníze na tu budoucnost a pak až pracovat s tím, co mi zbyde, si koupit třeba teda tu kabelku, já nevím, dojít si na nějakou drahou večeři a udělat si z toho návyk. Já vím, že to je ze začátku může být pro někoho velmi náročné, když byl zvyklý utrácet, ale tam už se zase dostáváme k tomu, co jsem tady zmiňovala u toho milionového portfolia, že v okamžiku, kdy se nám ty peníze začnou hromadit, tak najednou máme větší potřebu ty peníze hromadit, protože si uvědomujeme, že nám to dává tu možnost té volby. Měla jsem klientku, která chtěla přejít z pracovního poměru na podnikání a vytvořili jsme rezervu právě na toto období, aby měla na ten přechod peníze. A nejdřív se tak trošku jako cukala, ale podařilo se mi ji přesvědčit a pak mi vlastně děkovala za to, že jsme to takhle udělali, protože ona snáš zvládla pak ten přechod z té pracovní pozice do té podnikatelské sféry. To znamená, že určitě vždycky první přemýšlet nad tím, kde můžu a jak zhodnotit svůj majetek a pak začít utrácet. Tady se přiznám, že ono to může být ze startu třeba trošku jako nekomfortní situace a mám takovou zkušenost, že průměrně trvá třeba klientkám 3 roky, než se vlastně ten mindset jako převrátí tak úplně, že začnou přicházet s těma příležitostma, jak si právě navyšovat to portfolio, jak třeba si navýšit ten příjem pravidelný a trvá to v průměru 3 roky, takže jakoby nezoufejte v tom, že se vám to nedaří hned takhle, jako ono se to prostě nestane ze dne na den, ale je to podle mě taková každodenní malinká, jak kdyby pomalá, mravenčí práce, kdy se to prostě s tím mindsetem jako dá pracovat. Potom vlastně se může stát, že po 3 letech nebo třeba někomu i dříve se z vás stanou opravdu takový, už tomu říkám, takový magoři, že fakt jak kdyby přemýšlíte hlavně nad tím, jak nejlépe pomoci jako tomu kumulovanému majetku. A je to pro vás důležitější, než si koupit vlastně novou lákavou věc, která na vás vysedla v reklamě. Ale je to opravdu na pravidelné jakoby diskuzi s šikovným finančním poradcem nebo poradkyní, jako jsme my tady 2. Je to na pravidelném jako přijímání informací, třeba pomocí tady podcastu, který točíme, pravidelné třeba chození na webináře, jako Marta dělá, potom vlastně tady uděláme promo webináři. Tak vlastně vzít si ty informace, které k nám chodí a je jako s nima hlavně pracovat
a trošku jakoby odklonit takové ty lákadla a ty reklamy a snažit se to minimalizovat. A opravdu prostě i třeba tu komunikaci si navést s lidma, kteří na tomhletom už pracují, kteří vás tomhletom pozitivně ovlivní, protože myslím si, že to je jako strašně obklopit důležité. se lidma a třeba pracovat s impulzivníma nákupama v tom, odložit to rozhodnutí. Nechat třeba nějakou tu kabelku v tom košíku a udělat to až druhý den. Na tohle my jsme vlastně se bavili, že teda pomáhám nebo i řeším ty děti. Já mám v tomhle vlastně krásný příklad se svojí dcerou, kdy jsem jí od malička učila, že nemůže mít všechno hned a učila jsem jí vlastně, že je potřeba na některé věci si teda naspořit postupně a odložit ty peníze. A ona si vymyslela tehda nějakou hračku, úplně jako drahou, ale než na to naspořila ty peníze, tak se jí to vlastně změnilo a možná pak nechtěla a pak si nakonec vybrala něco jiného. Že je i dobré odložit to rozhodnutí, když víme, že s těma impulzivníma nákupama máme problémy. Opravdu odložit to rozhodnutí, anebo taky funguje mým klientům mít spořící účet, který nemají jakoby přístup z bankovnictví jako z mobilu, ale jenom přes internet, aby tam bylo víc těch kroků, jak se k těm penězům dostat, aby to pro ně byla větší překážka, protože někdy potom fakt dojde ke změně toho rozhodnutí nebo toho impulzivního nákupu a člověk si to rozmyslí. A někdo třeba mívá i problém jakoby s tím, že utrácí hodně za cestování a tam já doporučuji vlastně tak, jak plánujeme finanční plán, tak si i ty cesty jako plánovat, že říct si prostě třeba v prosinci předcházejícího roku, příští rok plánuju procestovat 100 000 a to je můj jako limit. Do těch 100 000 se mi vlezou 2 takovéhle dovolené a 2 menší výlety. Znamená to pro mě vybrat si teďka tady ten rozpočet, udělat si rozpočet na každou v podstatě tu dovolenou a říct si, takhle já to vlastně udělám a vy si tím díky tomu splníte to, co vás jak kdyby baví, zajímá. A na druhou stranu tomu dáte nějaký jako rámec, kolik to má stát maximálně, aby vám to neohrozilo tu finanční nezávislost. Takže to je podle mě taky strašně důležité, jako rozpočtovat si ty větší výdaje. Tak, jak jsi to udělala třeba s tou dcerkou. Pojďme vlastně teďka už ke konkrétním informacím. Jak by si rozdělila portfolio, jako třeba ty sama klidně? Kolik dát do akcí, kolik do nemovitostí, kolik třeba do hotovosti a jiných 3D aktiv? Jak bys to udělala ty a jak bys to třeba doporučila běžné investorce, co začíná na 5, 10, 20 tisících? Tak, jak bych to udělala já? Samozřejmě záleží, kolik je každému let, protože jiný časový horizont má 30letý člověk, jiný časový horizont má 50letý člověk. Každopádně, jak bych rozdělila aktiva? Určitě bych se inspirovala a také se inspiruju portfoliem dolarových milionářů. To znamená lidí, kteří ten majetek mají, kteří vlastně s majetkem umí nakládat a který mají ten majetek nějak poskládaný. Já se totiž velmi často setkávám s tím, že je něco momentálně na trhu moderního, například bitcoiny. Protože se teď všichni, dejme tomu, mluví o bitcoinech, tak spousta lidí se vrhne bezhlavě, jako protože je ten produkt zrovna jako populární, tak jdou do bitcoinu. Nebo teď zajímavá situace, možná jste to sledovali, nebo si to zkuste zpětně vysledovat. V okamžiku, kdy je to tak 2 měsíce zpátky, propadly akcie kvůli nějaké politice Donalda Trumpa, tak propadly akcie. A najednou začaly vyskakovat články typu, že zlato je jediná jistota, která nás vlastně v této době ochrání. Takže lidi začali hromadně nakupovat zlato, protože to zlato je vlastně v tenhle okamžik jako populární. V době, kdy je na vrcholu. Kdy je na vrcholu. Tak začali vlastně nakupovat. Ano, přesně tak. A když bych to měla říct úplně jednoduše, nejlepší je mít od každého trochu. Nemovitosti je taky takový krásný příklad, že v Čechách hodně frčí investiční nemovitosti. A teď nechci říkat o tom, jestli je to špatně nebo dobře mít nebo nemít investiční nemovitost. Špatně je mít veškerý majetek jenom v jednom druhu tady takového nějakého aktiva. Mít hotovost a třeba jenom prostě nemovitosti. Což já teda nevím, jak ty, Baru, ale já se s tím hodně setkávám, že lidi mají fakt třeba, jejich majetek se skládá z 10-20% hotovosti a 80% dělají nemovitosti.
Tak a tam je potřeba si potom říct, zvlášť ještě když to mají uložený cash a nemají to na hypotéku, tak vlastně co by jim na to řekli jako ukrajinští občané dneska, kteří měli nemovitosti, jestli ty jejich nemovitosti jako dneska mají tu hodnotu a přinášejí jim potom třeba ten kapitál zpátky, když to pronajímali. Asi úplně vlastně ne. Je to takové až drsné si to vlastně uvědomit, že tohle se s nemovitostmi může stát. A teď, když to takhle řeknu, já mám taky velkou část jako portfolia investiční nemovitosti, ale dennodenně vlastně pracuji na tom, abych to dorovnávala jako ETF-kovým akciovým portfoliem, protože prostě vnímám, že to je důležité, že jsem nakoupila jakoby za tohleto období, kdy prostě jsem produktivní, můžu dostat dobrou hypotéku na 30 let, tak jsem nakupovala nemovitosti, ale teď jakoby mindset mám nastavený na to, abych vlastně každým měsícem budovala tu týden, další část v podstatě toho portfolia. Protože k tomu se vlastně dostáváme my v okamžiku, kdy se teda rozhodneme, že jsme finančně nezávislí, to znamená, že už nám plyne příjem z nějakých aktiv, která vlastníme. Já to můžu říct úplně jednoduše na příkladu mé mamky, protože to už je důchodce a která má vlastně nějaké portfolio, tak nemá všechno jenom v hotovosti. Ona má 50% svýho majetku pořád stále v akcích, i když je jí už víc jak 70 let. To znamená, abych se vrátila k té otázce, jak bych rozložila vlastně to portfolio, ty aktiva. Právě to záleží na věku. Moje mamka má jiný portfolio, než mám já, protože já jsem ještě v produktivním věku, vytvářím si majetek, tak mě tam třeba ty akcie, určitě tahle akciová složka převažuje. Něco jiného, když je to člověku, který mu je 30 let, tak ten může mnohem víc toho svýho majetku dávat do těch akcí, když budeme mluvit o těch akcích. V podstatě, když se vrátíme k tomu, je důležité mít od každého trošku, jenom to mít správně namíchaný podle konkrétního věku. A to je taky vlastně velká chyba, kterou lidé dělají právě, že se někde dočtou, že jakoby, když si chci tvořit jakoby rentu nebo majetek, tak je skvělý tady nějaké portfolio nebo nějaký fond. Tak nakoupí bezhlavě jakoby ten jeden konkrétní fond a jdou vlastně po těch produktech. A já bych vlastně v rámci tohohle podcastu chtěla právě říct nebo ukázat, že vlastně fakt velmi důležité přemýšlet nad tím, jak to portfolio máme poskládané, že záleží na našem věku a na našich cílech. Protože když budu mít na účtě 1 000 000 korun majetku a příští rok budu chtít kupovat nemovitost a potřebuju vlastní zdroje, nikdy ten majetek nedám do akcí, protože lidi pořád přemýšlejí, a kam to můžu dát, aby se mi to teďkon jako aby se mi to ještě zhodnotilo. Ale my musíme někdy přijmout i to riziko toho, že třeba ty peníze se nám trošku znehodnotí, když máme ten cíl za 1 rok, protože ono není důležitý ten výnos, ale důležitý je, na co ty peníze my potřebujeme a kam ty peníze mají směrovat. A ono vlastně to říká studie Lusardi Mitchell, že člověk, který má jasné cíle a jasný plán, na základě kterého investuje, tak nainvestuje trojnásobný majetek oproti investorovi, který vlastně investuje na pas blind, jen tak jako co ho napadne, že si koupí. A my nemůžeme dát konkrétní radu jakoby každému, kdo nás teďka sleduje, ale myslím si, že se můžeme pobavit o tom, co může dělat vlastně žena, když je jí 30 let a chce vlastně, co má udělat pro to, aby si vytvořila portfolio jako 1 000 000 do 30 let třeba. A co má dělat vlastně žena, když je jí třeba 50 let a má na to už 15 let, jenom do toho, než půjde vlastně do důchodu, tak jestli furt tam má jakoby zahrnovat akcie, když si porovnáme tady tyhle 2 případy. Tak Marti. Určitě akcie, protože jak jsem to zmiňovala, akcie v každém případě, akorát v jiném poměru, protože když vlastně vezmu, jak říkám, žena ve 30 letech může mít 80% svého portfolia v akcích a teď nemluvme jenom, jako my nemluvíme o jednotlivých akciových titulech. Tam už ale to už bychom se zase dostali nad rámec. Mluvme jako o aktivum nějaké akciové tituly, doplnit to právě třeba nějakou tou nemovitostí a mít nějaký ten cash.
žena, který je 50 let, tak ta už tolik těch 80% těch akcí mít nemůže, protože tam už se nám blížejí ty krátkodobější cíle. No a třeba ta moje mamka přes těch 70 pořád má 50% v akcích. Takže je to vždycky o poměrech těch aktiv a velmi krásně to ilustruje příběh. Já ho tady nebudu zmiňovat, ale to si můžete dohledat, Nobelovy nadace. Jak je vlastně velmi důležitý mít ty peníze v nějakých poměrech, aby nám ten majetek fungoval. A příběh Nobelovy nadace je krásný příběh, který právě ukazuje to, co my se tady snažíme teďkon vysvětlit. Já bych tady vlastně ještě chtěla zmínit, že ono to milionové portfolio v době, kdy jako my dosáhneme té finanční nezávislosti, nekončí a s tím portfoliem se nadále musí pracovat. Proto třeba tvoje mamka má pořád jako 50% v akcích, přestože je jí 70 let. A je to vlastně i z toho důvodu, že ona třeba, že jo, tam, kde by odčerpávala, tak tam to samozřejmě už v akcích nemůže být, protože tam se může rázem jako přes noc, když Donald Trump řekne výrok, tak se vám z 10 milionů stane 7. Ano, je to tak. A když to odčerpáváte, a to je proč je tolik jako amerických vlastně důchodců, kteří mají 100% akcí teďka naštvaných, no protože jim naraz vlastně to portfolio spadlo minus 30, ale oni už nemají ten horizont, ten věk na to, aby tam nalili zpátky ty 3 miliony ztrátu, nebo měli 30 let, nebo třeba 10-15 let na to, že to se to dožene a vrátí se to zpátky. Protože se to vždycky vrátí zpátky. Jo? Na 20letý horizont se vám vždycky je tady zákonitost, že akcie vždycky vydělávají víc než dluhopisy a dluhopisy vždycky vydělávají víc než hotovost. Já jsem to teďkon viděla právě, když mluvíš o tom propadu, protože máme různý portfolia různých klientů a když ten propad začal, tak bylo jen pro zajímavost, jsem si otevřela vlastně prostě portfolia svých klientů a tam jsem velmi přesně viděla, jak je důležitý mít to portfolio správně namixovaný, když mluvíme o těch jednotlivých aktivech, protože když jsem měla ty klienty, kterým je nějakých 58, 60, už se nám blížejí vlastně k tomu čerpání té renty, takže už mají poměrně dost peněz ve střednědobých nástrojích. Tam ten pokles nebyl víceméně, byl tam nějaký pokles, ale nebyl tak dramatický, jako to bylo u těch dlouhodobých portfolií, kde převažují ty akcie. Protože tam to právě u těch střednědobých portfolií právě vyrovnalo to zlato. Protože že to zlato do toho portfolia taky patří, ale zase patří jenom v určitém poměru a ne to, že někdo, teď mi přišla klientka, která 10 000 měsíčně investuje jenom do zlata. A ono, když se podíváte vlastně na ty třeba portfolia Raye Dalia nebo na tu Nobelovu nadaci, tak vy vidíte, že to zlato tam třeba v těch střednědobých, možná trošku i dlouhodobých portfolí, třeba na těch 10 let, když se blíží renta, tak tam je ale zastoupeno třeba v 5-8%, jo. Což třeba zase mladí lidi můžou mít v 5-8% ten Bitcoin, jo, jako zastoupený. Určitě. A je to vlastně fajn, protože ono jim to v určitou chvíli může zastabilizovat to portfolio. Ano. Ale kdyby tam dali 100%, tak třeba to zlato vlastně do roku 2017, 2018 bylo takové, že vlastně tam mělo strašně dlouhodobou stagnaci, nerostlo. A od roku vlastně 2018 posledních 7 let jako nám narostlo jako markantně. Ale teďka, kdybychom si řekli, tak dáme všechno do zlata, tak my jsme na vrcholu. A co když teďko vlastně trefíme to období, kdy zase půjdou nahoru akcie a to zlato bude stagnovat? Takže my si budeme držet vlastně všechny peníze v aktivu, které neroste. Jo, to vlastně nedává smysl, proto je potřeba to tam mít namixované. A teďko vlastně, když se ale dostáváme k těm praktickým krokům, jo, dejme tomu, že začínáme to portfolio tvořit, že třeba máme 300 000 na spořícím účtu jako železnou rezervu a teď je nám třeba 35 let, dejme tomu, vlastně nemáme žádné jako akciové portfolio, tak co bychom teda teďka měli dělat? Tak, co bychom měli dělat? Určitě z těch, když budu mluvit o tom, že máme 300 000 na účtě, tak nechat si nějakou část jako finanční rezervu. Tu musíme mít pořád a to je jedno, jestli nám je 25, 30, 45, 50. Pořád potřebujeme mít nějaké peníze k dispozici. A s tím okamžikem, s tím přebytkem, který máme navíc, už právě můžeme pracovat. A pracovat zase
dostáváme se k tomu plánování. S jakým cílem. Ale budeme teda předpokládat, že si chceme teda budovat tu finanční nezávislost, chceme si budovat tu rentu, aby jsme se my teda v nějakém okamžiku mohli rozhodnout to, že nebudeme pracovat, že to rozhodnutí bude na nás a nebude nám to stanovovat stát, jako nám tady teď neustále posouvá dobu odchodu do důchodu. Já jsem teď taky zjistila, že mi to posunuli a myslela jsem si, jak už ne, tak mi to taky ještě o pár měsíců zase posunuli. Ale tak mě to úplně jako netrápí, ale že v podstatě je to jeden z těch vrcholů našeho finančního plánování, budovat v podstatě těm lidem tu finanční rentu. No takže v tenhle okamžik, když nemám jiný cíle, nebo mám ty jiný cíle pořešený, tak bych prostě šla do nějakých akciových titulů, protože akcie jsou ty nositeli toho výnosu. Akcie jsou ty jediné, které dokážou porazit v čase inflaci. A když mi někdo řekne, no ale to je moc rizikový, tak já vždycky říkám, máte dvě možnosti. Buď přijmete riziko inflace a to máte 100% jistotu, že ta inflace vám ty peníze znehodnotí, nebo přejmete riziko kapitálového trhu, že teda ty peníze budou v čase kolísat, ale máte větší pravděpodobnost, že ty peníze se zhodnotí, než když je necháte na tom spořícím účtu a necháte je postupně ubývat díky té inflaci. A co se týče poklesu, já vždycky říkám klientů, to máte fakt jistotu, že ty akcie v tom čase poklesnou. A je to vlastně to, taky to jsem si teďka vzala z investiční akademie, kde se jako řešily principy Raya Dalia, tak tam bylo řečeno, že prostě a je to fakt jako pravda, jo, že na 20 let my máme jistotu, že akcie budou mít větší hodnotu než hotovost. Tak je to jistota, protože pokud to není jistota, tak to znamená, že už fungujeme na jiném principu, než je kapitalismus. A samozřejmě tohle nebude jistota v komunistických jako režimech, nebude to jistota v režimech, které jsou prostě jinak nastavené, ale v kapitalismu nebo v době, kdy řešíme jako férový kapitálový obchod, tak je to jistota, že ty akcie budou mít větší hodnotu. Vy jenom musíte splnit ten horizont a nespekulovat vlastně s tím portfoliem tak, že vybíráte a čekáte na nejlepší příležitost. Ano, to je největší nepřítel, jsou totiž emoce vlastně v tenhle okamžik. Protože tam je to, a to jsme se dostali na začátku, k té mravenčí a trpělivé práci. S tím souvisí vlastně, já tady mám takový bod vtipný, že je důležitější mít bezpečnou betu, než jako výkonnou alfu. A Marti, co to znamená? Jako beta, alfa, nebudem to říkat úplně do detailu, ale co to teda je? Jako? Co to je? Jako bezpečnější je totiž to ne se honit za výkonností a časováním trhu, ale vlastně bezpečnější cesta je ta nudná cesta. A to je opravdu ty peníze odkládat a držet se svého plánu. Protože lidi nejvíc ztrácí právě v okamžiku, když jako najednou jim nabídne někdo nějaký produkt s potenciálně vyšším výnosem, tak oni to vlastně odprodají, což nese nějakou ztrátu a koupí si nějaký nový produkt, a který taky zase nese to, že tam musíme zaplatit nějaké poplatky. Že ten výnos není to nejvíc. Jako u hypotéky, když se trošku vezmeme do tohohle světa, tak se občas lidi honí za co nejnižší úrokovou sazbou. A už dost často jsme s klienty i vzali vyšší úrokovou sazbu, než byla ta nejnižší. Z nějakých mnoha jiných důvodů, který tady teď nebudeme rozebírat, ale jenom jakoby chci na tom ukázat, že ten nejvyšší výnos vždycky neznamená to nejlepší řešení. A největších úspěchů právě vlastně dosahujeme tím, když se držíme té filozofie, toho plánu. Na tohle jsou krásná pravidla Warrena Buffetta, který říká, první pravidlo je neprodávejte ve ztrátě a druhé pravidlo je dodržujte první pravidlo. Tak. A on ještě vlastně zmiňuje, že byste neměli vkládat peníze do akcí, pokud si jakoby nejste jistí, že na ně velmi dlouhou dobu jako nesáhnete. Že nedávajte své peníze do akcí, pokud nejste srozumění s tím, že ta jejich hodnota bude kolísat, a to nutně neznamená to, že ta vnitřní hodnota té akcie je jako nižší, ale to znamená, že se na trhu aktuálně obchoduje ta daná akcie levněji
což naopak, pokud máte jakoby volné peníze, vklady, tak můžete vlastně připosílat, dávat přívklady. Vlastně vyhrává ten, kdo má volné vklady a v době propadu investuje, než naopak ten, kdo vlastně v emocích ty peníze vybírá. Tak, přesně tak. Ale za mě úplně co nejdůležitější, ani víc ještě než ty přívklady, tak je to, že já se teďko sednu, mě je 36 let a teďko budu prostě příštích 20 let každý měsíc pošlu prostě, dejme tomu 20-30% ze svých příjmů bokem. A je to nudný, je to vlastně každý měsíc, ale to je jediná cesta, jak si vybudovat milionové portfolio. Je to tak. A jenom, ať tady vlastně zopakujem takové pravidlo, že kolik peněz, když mám 30letý horizont, tak kolik peněz měsíčně musím posílat na to, abych si vytvořila milion za 30 let. To jsou vlastně 2 pravidla finanční matematiky, která nám říkají, že když budu 30 let posílat 1000 korun do správných produktů, já vždycky zmiňuji fakt do správných produktů, protože když si to budu posílat na spořící účet, tak toho nedosáhnu, tak mám potom za těch 30 let majetek cca 1 000 000 korun. A ta druhá část, to druhé finanční pravidlo je, že když mám někde 1 000 000 korun majetku, tak můžu po dobu 25 až 30 let čerpat měsíční rentu ve výši 5000 korun. A tady už si vlastně velmi snadno pak můžete spočítat, pokud tento časový horizont máte, že když třeba chcete rentu měsíčně 20 000, kolik musíte mít majetku. No, renta jako 20 000 znamená mít vlastně 4 miliony korun. Jo. Ale ono to velmi snadno se to dá dosáhnout, protože to ty lidi jako mají pocit, že to je něco nedosažitelného, ale když se třeba správně nakombinuje doplňkové penzijní spoření, který jako pořád já říkám, že to je skvělý produkt, protože má spoustu velkých výhod, o kterých spousta lidí neví, jenom musí být správně nastavené. A když tam přispívá zaměstnatel nebo dlouhodobý investiční produkt, tam jde zase o tu správnou kombinaci, tak já mám klienty, kteří už mají do doplňkovým penzijním spoření milionový majetek. No, jasné. A tam se jim potom velmi snadno půjde potom do takzvaného předdůchodu. A hlavně pokud vy si stavíte třeba portfolio i na těch, nevím, i na těch investičních nemovitostech nebo prostě na těch majetcích, tak je strašně fajn si tam i to doplňkové penzijní spoření vlastně dát, protože jako představte si, že to je 60letý investor, který má investiční nemovitosti, ale jako nechce si začít odčerpávat jako státní důchod, ale už nechce třeba dělat tu činnost, kterou dělá. No tak si zapnete předdůchod z doplňkového penzijního spoření, přestanete platit odvody na zdravotní, protože už je máte vlastně v úlevě. Nadále se vám navyšuje vlastně ten státní důchod, pokud vlastně odvádíte daně, což jako odvádíte, pokud máte investiční nemovitosti a tady ten příjem z DPSK a vy máte prostě na období 5 let vyřešeno a nevyčerpáváte dříve státní důchod. Jo. Jako, zkuste si zase přehodit ten mindset jako toho investora, že opravdu už je vám 60 a jak vyčerpáte prostě ty svoje příjmy, že už se vám třeba nechce pracovat, tak chcete najít přijdou zdravotní komplikace, cokoliv. Tak, jo, tady se vlastně bavíme o těch ideálních scénářích, ale ono opravdu je spousta lidí, kteří už nemohou pracovat, nebo mají prostě nějaké zdravotní omezení, že opravdu jim doktor doporučí, pracujte prostě na poloviční úvazek. Ano. A vy už nebudete mít vlastně prostor si to jakoby dobudovávat, jo, ten majetek. Takže podívat se vlastně na to, jak já chci žít v to období, kdy je mi prostě 55, 60, jak to chci mít postavené a co jsem dneska vlastně jakoby ochotná obětovat z toho svého dnešního lifestylu, aby vlastně byla v pohodě. Abych byla víc než v pohodě, abych to měla tak, jak jako potřebuji, jak chci. Jo? Když tak řeknu, já obecně v průměru třeba stavím klientům portfolio v kapitálovém trhu okolo 10 až 20 milionů korun, protože na dnešní peníze, samozřejmě počítáme to v reálných cenách, takže napočítáváme tam i tu inflaci, ale ať se bavíme o dnešní jakoby představě. Za 50 000 korun měsíčně dokáže podle mě dneska přežít jakoby průměrný člověk úplně v pohodě. Jo? V důchodu, jak by smet. Takže když já si naplánuju, že chci 50 000 korun rentu měsíčně, doživotní, tak vím, že tam budu potřebovat aspoň 10 milionů korun v majetku a že mě to bude stát, že bych měla teda odkládat 10 000 korun měsíčně. Jo? Po dobu vlastně 30 let. Ano. Když budu šikovná, dejme tomu,
šikovně prostě třeba prodám svoji nemovitost, kterou teďko mám, zbytečně prostě bude pro mě veliká, tak tam hodím nějaký přívklad prostě 2 miliony korun, tím si pomůžu prostě k té rentě. Jo, ono tak prostě těch pracovat. možností, jak se dá pracovat, je hodně. A tady právě, jak jsi mluvila ještě o tom portfoliu těch nemovitostí, já vždycky říkám klientům jednu věc, že každé to aktivum má právě své výhody a nevýhody a hodně lidí mi říká, no jako super, tak já budu mít nemovitosti a bude mi z toho plynout příjem. Ale já to vidím na té svý mamce. Ono, jak jsme čím starší, tím hůř se nám prostě o to nechce starat. A nemovitosti jsou hůře likvidní. Já vždycky říkám, a co když budete potřebovat 1 000 000 korun najednou z ničeho, nic z nějakého důvodu, tak do svého portfolia, který se skládá z cenných papírů, můžete velmi snadno sáhnout a odprodat ho. Ale okna, střechu od z baráku neodprodáte, to musíte odprodat celý. A v ten okamžik to můžete pak prodat úplně zbytečně pod cenou, což třeba akcie můžete taky, ale většinou jako tam to portfolio je postavený tak, že tam do té hotovosti se dá sáhnout. Ale vy musíte prodat pak celý barák a to není ze dne na den. Když máte investiční portfolio, které se skládá i z těch dalších cenných papírů, do týdne, když jsou šikovní, můžete mít v podstatě peníze. Tak, je to tak. Tak, Marti, my se blížíme do závěru. Jaká je tvoje oblíbená investiční rada, kterou jako dáváš ženám, které chtějí mít za, dejme tomu, nějakých pár let svoje milionové portfolio? Určitě. Já ji mám ráda, a protože máme dost často tendenci věci odkládat, že nejlepší okamžik začít investovat byl včera a ten druhý je právě dnes. My jsme dneska rozebírali téma milionové portfolio. Asi pravděpodobně nestihneme tvůj webinář, který chystáš teďka právě teď, protože on dost možná, než se sestříhá tento podcast, už bude dávno venku. Nicméně myslím si, že takový webinář budeš pořádat asi i víckrát. Určitě. Já pořádám webináře na různá témata. Teď měli jsme webinář, třeba jsem měla na téma, jak zabezpečit svou finanční budoucnost. Teď právě, protože se čím dál více setkávám s tím, že si lidi neumějí vlastně to milionové portfolio jakoby poskládat. Vidím tam právě spoustu těch chyb, že, jak jsme se tady zmiňovali, že se jde do těch akcí jenom, nebo do těch nemovitostí, nebo do bitcoinu. Tak teď mám právě připravuju webinář na téma a určitě ho budu opakovat, protože je teď úplně nový, jak si vybudovat milionové portfolio. Protože my jsme tady právě zmínili, že třeba důležitý to doplňkový penzijní spoření, tyhle různé produkty, tak jak se vlastně jak mít správně poskládané to milionové portfolio tak, aby nám co nejdýl vydrželo. Takže takový vlastně koláč, jak si poskládat. Ano, jak si poskládat koláč. Takže tam budou konkrétní data, tak to je super, na to se moc těšíme. A jinak, kde tě můžou lidé najít? Určitě, já jsem aktivní na sociálních sítích, takže mě můžou najít přes internetové stránky, normálně přes moje jméno Martina Burešová a vlastně i tak vystupuju na sociálních sítích, takže přes moje jméno jsem dohledatelná. Dobře, já určitě hodím dolů pod podcast a pod YouTube odkazy. Moc děkuju vám, posluchačkám, divačkám, divákům, posluchačům, že jste se dodívali až sem, doposlouchali. A určitě, pokud se vám líbil ten podcast, tak dejte like, dejte odběr a budu ráda, když vlastně nás budete sledovat obě dvě, případně na sociálních sítích, kde se potkáme. A Marti, já moc děkuju, že jsi dneska dorazila, že jsme si mohli zase jako po pár letech jako pohovořit v podcastu. Určitě to není poslední jako příležitost, kdy se vidíme. Budu moc ráda, když dorazíš i příště. Já taky, Baru, děkuju a přeju všem krásný den.